dalšího videa, to je taky video, který vlastně nepatří do žádné série, takový mimosérijní video, jen takový, že dneska nebude žádná práce, jenom se vás zeptám pár věcí, řeknu vám spoustu věcí, informace, všechno se dozvíte, jak to všechno bylo, co jsme přivezli, co jsme odvezli, spoustu informací. Takže já vám to teďka tak jedno po druhým všechno oznámím, řeknu, jdeme na to. Takže jako první informace, konečně už jsme přivezli od karosáře tuhle tu bestii tohohle zeleného. Prostě je tady, budeme další videa točit všechno. Řeknu vám teďka všechno, co se na tom teda dělalo a takový další věci, jo. Takže za prvé Lemmy, jo, to jsem tak natřel základovkou, protože to aby to nevezlo, Lemmy. Potom Prahy, to je všude, zapomněl klíče, to nevadí. Takže Prahy, potom tady ta díra vzadu, tady, tak to je taky zadělaná. A celkově prostě to auto tak dal dokupy nějak, no. Takže karosářství hotový, teď se bude všechno čistit, lako, všechno, hruza. Tak, takže to je první informace. A teď druhá. Kdo uhádne, co je tohle? Pište dolů do komentů. To jsem vážně zvědavý, kdo to uhádne. A ještě toto taky, to se bude, to si koupil taťka. Bude se to celý generálkovat, je úplně celý to samé jako toto. Akorát to se bude, nebude tu nic. To půjde do zelené, takové to tmavé. A hlasujte v ičku. Tam, myslím, že je to tam, tak hlasujte, jestli chcete o tom točit vlogy, ano nebo ne. Když jo, tak budu točit, když ne, tak nebudu, protože proč bych to točil, kdyby to nikdo nechtěl sledovat, že? Tak, to je druhá informace a otázka. Ještě třetí. Vidíte ty železa tady? Toto všechno. Tyhle ty železa. A tamto dřevo vzadu. Toto všechno. Tak ano, jestli si to myslíte, tento přístřešek, tady ten, co tady stojí, se protáhne až sem. Zde je díra připravená. Jo, dá se tam kolečka, aby to nikdo nespadl. A posem přesně bude pokračovat ten přístřešek až sem. A ten bude tak na tři auta, tam bude stát tamto, co máte uhodnout. A 125. Potom, až se to postaví, tak prostě bude to stejné jako tamto. Akorát se to potom, třeba časem, se to obije deskama dokola, zaizoluje se to a bude to vlastně taková garáž, jak kdyby na prácu, no. Takže zase, hlasujte v ičku, tak ano nebo ne, jestli chcete o tomhle točit videa, jak se to prostě bude stavět, jak se bude dávat střecha, všechno, jak se bude dělat štěrk, písek, všechno. Tak, mám to všechno vybalil, teďka. Hlasujte, a co výsledky. No, ať můžu točit a stříhat. No, a jinak vám chci poděkovat za vše, veškerou podporu, za všechno. Počkejte, já se vás otočím, ať na vás vidím. Takže já vám strašně moc děkuju za podporu, jako vůbec. Co tam píšete, takový dobrý věci, jako jak jsem šikovný a všechny taky ty věci, to mě strašně těší úplně, jo. To jako vám fakt děkuju, to jsem jen nečekal, to bude mít takový úspěch všechno. A 118 odběrů, to vůbec, já když jsem do toho šel, tak jsem chtěl mít aspoň 100, že to byl můj cíl. Neříkal jsem, že to myslím, že dva měsíce 100 odběratelů, to je masakr teda. To jako to jste dobře, jen tak dál. Dík za všechno. Že mě tak prostě všechno, jo.
A jinak ještě se vás tam hodně ptalo, kolik mi je let, takže je mi 15, jo? 15. A nikdy už se nemusíte ptat. Prostě mi 15, konec. Tak to... To bude asi všechno z tohohle informačního vlogu. Takže hlasujte tam. Ne. Moment. Tam. Jo, tam hlasujte, tam. Teďka nevím, jestli tam nebo tam, to je jedno, prostě hlasujte tam v ičku. Ano, jestli chcete točit tamto, ano a ne. A pak ještě ano a ne, jestli chcete točit o tomhle přistřešku nějaké garáži, jo? Tak. A co bych vám ještě řekl? A ještě hádejte do komentářů, co je teda tamto, to vzadu. Co to je za vůz? Kdo to uhádne, tak dostane srdíčko. Tak, no, takže asi už to je všechno z toho informačního vlogu, takže čus. Jestli se ti video líbilo, tak můžete dát like, jestli ne,